Ahoj, děti. Probíráme stranu nadepsanou H3. Nyní se pustíme do druhého cvičení, které se domnívám, že zvládnete zcela samostatně. Tak jak to uděláte? Přerušíte video. Vypracujete samostatně a vrátíte se, protože. Výborně. Porovnáme řešení. Dejte se do práce. první, co jste udělali, bylo, přečetli jste si zadání. Tak ještě já. Říkej a napiš. Řekli jste si, co je na jednotlivých obrázcích. Socha, moucha, kuchař, buchta. No a potom jste psali. Takže nejdříve slovo socha. Postupně jste napsali. S O, ch, a. Ch se skládá ze dvou písmen. Máte? Hmm, dobře. Moucha. To je hodně těžké slovo. M, O, ch, a. Dvojkyčka a tady taky dvě písmena. Všechno tam je. No Výborně. Tak a teďka slovo kuchař. K, u, ch a ř. Háček. Ani to nechybí. A nebo jste ho tam dopsali. Dobrý. Další slovo. Buchta. B, u, -ch t, a. Taky všechno. Výborně. Je důležité, když si potom porovnáme řešení. Aby jsme si to po sobě přečetli. Tak fajn, máme druhé cvičení za sebou a půjdeme na třetí cvičení.